Takže já bych začal tohle odpolední sekci s tématem, které je asi tak jako o něco o dost méně technické než ty předchozí, ale minimálně z mého pohledu je to neméně důležité. A konkrétně vám představím jeden z dalších výstupů, který se zaměřuje na problematiku odpadového hospodářství přímo z pohledu těch obcí a přímo z pohledu obyvatel, kteří samozřejmě tvoří nedílnou část odpadového hospodářství. A já to zkusím přepnout. Tak, já bych začal tímto grafem, který ukazuje statistiky třídění odpadu v zemích EU za posledních něco přes 20 let. Máte tam údaje ze tří období, rok 2001, 2011 a 2021, kde můžete vidět, jak rozdílně jsou na tom jednotlivé země. Mám tam vyznačenou Českou republiku, kde vidíte, že v tom roce 2001 ta míra třídění byla jako hodně nízká. 2011 vzrostlo, 2021 už se dostáváme někam nad 40%. To, co bych ale na tom chtěl vyzdvihnout, je, že když se podíváte na ten progres jednotlivých zemí, tak u některých je to hodně vysoké za těch 10-20 let. Ale pak tady máme země, například ti nejlepší ve třídění, Německo nebo Rakousko, a tam můžeme vidět, že za těch 20 let tam zase až tak velkému pokroku nedošlo. A tam já vidím určitý problém i s kolegy. Takže jako dá se jako, pokud začínáte z nízké úrovně, tak se dá hodně rychle růst. Akorát, že pokud se dostanete, alespoň z toho předchozího grafu to tak vypadá, někam k těm 50-60%, tak už to začíná být hodně problematické posunout někam dál. Samozřejmě máme individuální příklady některých obcí, kde dosahují 70-80%. Ale tam můžete vidět, že i ty země, které jsou na tom nejlíp, tak jako pokud se už dostanou k nějakým těm 50%, tak následně to už jde hodně těžce, jestli vůbec. No a pak jsme se s kolegy, jsme si položili otázku, jak dál, co dál, protože jako věřím, že tady jako z našeho pohledu těch 50-60% není zase až tak dobrý výsledek. Takže co máme udělat, abychom to posunuli ještě výš? Tady mám několik otázek, které se občas ptám dalších kolegů na odpadových konferencích, co navrhují, kde vidí oni ten problém. Jestli je z jejich pohledu problém v tom, že je málo nádob, málo kontejnerů, že je nízká dostupnost, nebo že je málo častý svoz odpadu a podobně. Podle mě, jako minimálně v těch bohatších zemích, což v podstatě v Evropě, v Evropské unii už jsou téměř všechny, toto už bývá na hodně místech jakoby naplněno. Prostě už docházíme do bodu, kde přidávání dalších nádob nebo zvyšování četnosti svozu odpadu už nemá nějaký významný vliv na to, o kolik líp třídíme, akorát to má vliv na to, jak se nám zvyšují náklady. Protože samozřejmě, když máme víc nádob, když máme četnější svoz, tak ty náklady na ten svoz rostou lineárně, akorát, že ten přínos toho už začíná být hodně marginální. Tak proto jsme se s kolegy na to podívali, nebo zkusili se na to podívat trochu jiným pohledem, a to místo snahy kvantitativně zlepšit tento systém, zaměřit se spíš na tu kvalitativní stránku. No a teď byla otázka, na co konkrétně se v rámci toho zaměřit. Tady poskytuju takovou analogii z hierarchii nakládání s odpady, kde jako to úplně nejvíc preferované řešení samozřejmě je vůbec nemít žádný odpad. To samozřejmě je hezké, ale v mnoha případech se tomu prostě nedá vyhnout. Tak pojďme níž. Snižovat množství odpadu. Taky. Velký potenciál, ale taky tam narážíme na určité limity. A nejmín samozřejmě preferované, to všichni víte, to je, že se to vyhodí na skládku nebo že se to pak spálí. Takže z našeho pohledu je důležité, respektive jsme se chtěli zaměřit na ty nejvíc preferovaná řešení. No a jak toho dosáhnout? Vybrali jsme si způsob snahy dosažení toho,
přes zlepšování komunikace a vzdělávání v problematice odpadového hospodářství. Ono dneska, respektive ne dneska, ale v posledních, řekneme, 10, 15, 20 letech, začínají mít behaviorální přístupy a behaviorální vědy čím dál větší slovo v různých veřejných politikách, tak jsme si řekli, proč se na to nepodívat z tohto pohledu. Takže snažit se aplikovat některé z přístupů známých z behaviorálních věd i v odpadovém hospodářství. Tam mám zase další otázku. Jako když se na to podíváte ze svého vlastního pohledu, co podle vás je aktuálně největší překážkou v tom, abychom dosahovali vyšší míru třídění? Je to infrastruktura nebo spíš něco jiného? Nevím, kde bydlíte, ale když se podíváte kolem sebe, vnímáte problém v tom, že nemáte kde třídit, respektive vaši sousedé, vaši známí, že nemají kde třídit, nemají jak třídit, nebo je tam problém v něčem jiným? No. Následně na základě toho jsme si zadali úkol. Hledat efektivní způsoby, jak zlepšit odpadové hospodářství, ale ne přes kvantitativní řešení, víc popelnic, častější svoz, ale přes komunikaci s obyvateli, přes to vzdělávání těch obyvatel. A následně na to jsme navázali jeden z výstupů tohto projektu CEVOCH, a to je vytvořit praktického průvodce, respektive metodiku o tom, jak komunikovat, jak vzdělávat obyvatele v problematice odpadového hospodářství. No ale následně pak zase otázka. Jaké komunikační nástroje k tomu využívat? Co zahrnout do té metodiky? Udělali jsme si přehled na základě toho, co jako vidíme kolem sebe, respektive co jsme načetli v literatuře, v časopisech, a z toho jsme vybrali příklady komunikačních nástrojů. Standardně webové stránky obce, letáky, polepy, místní tisk, místní zpravodaj, sociální sítě, vzdělávání ve školách, případně doorstepping, který se zatím v České republice až tak moc nevyskytuje, ale jsou obce, kde si ten starosta nebo někdo z vedení obce s tím dá tu práci a individuálně kontaktuje obyvatele, individuálně s nimi o tom mluví a zase minimálně na základě evidence ze zahraničí to má celkem významný dopad na to, jak se ti obyvatele následně chovají a jak dobře třídí, případně jak redukují ten odpad. No a další technika, nudging, to je vysloveně přístup z behaviorálních věd, podat tu informaci obyvatelům vhodným způsobem, vybrat vhodný komunikační kanál, dát jim na výběr vhodné možnosti, aby ve výsledku ti obyvatelé sami od sebe chtěli změnit něco v tom svém odpadovém chování, ideálně tím vhodným směrem, podle toho, jak se to nastaví. Následně, jak jsme postupovali v našem výzkumu, ukázal jsem, že těch nástrojů, jak komunikovat, je spousta na výběr. Akorát je otázka, jak moc fungují, jak jsou tyto nástroje efektivní. No a teď jsme hledali způsob, jak zjistit tohle, jak se nějakým způsobem k tomu dopátrat. No a řekli jsme si, kdo na to bude nejlepší, tak právě ty obce, které tyto nástroje využívají. A konkrétně ty obce, které dosahují nejlepší výsledky v rámci třídění, v rámci odpadového hospodářství. Tak ty jsme se na to zeptali, organizovali jsme k tomu workshop a tam jsme jim pokladli dotaz. Jaké nástroje využíváte, které z těch nástrojů fungují, naopak, které z těch nástrojů podle vás nefungují, jsou přežité a dostali jsme zpětnou vazbu. Tak, tyto obce jsme identifikovali na základě udělování ceny. Odpadový Oscar, který uděluje organizace Arnika už několik let, a vybrali jsme si ty obce, které dosáhly nejlepší umístění z různých velikostních kategorií, z různých krajů, a následně jsme je pozvali do Brna na workshop a tam jsme získali zpětnou vazbu k tomu, v jakém stavu byla ta naše metodika, respektive chtěli jsme si srovnat to, co my jako akademici někdy trochu víc otržený od praxe, jakou máme představu o tom, jak to funguje, a následně jsme to konfrontovali s obcemi, které to reálně používají, reálně využívají. Další vedlejší efekt tohto workshopu byl, že se potkali typicky starostové nebo někdo v té obci, kdo má na starosti odpadové hospodářství, a vzájemně mezi sebou sdíleli zkušenosti.
Takže to bylo z tohto pohledu hodně inspirativní, protože tam se potkalo 20 přes 25 zástupců obcí, které jsou na tom fakt dobře. Byly tam přednášky, hodně zajímavých řešení, s tím, že následně potom si různě jako dál vylepšovali ty své postupy, srovnávali, jak to mají, případně zrovnávali i to, co se jim nepovedlo. Protože to je další věc, co si myslím, že v tom prostoru až tak často nebývá, sdílení nejen dobrých, ale i špatných zkušeností. Čemu se vyhnout? Aby jiní neopakovali tu samou chybu. Takže nejenom ukázat na to, co funguje, protože ne všechno může fungovat všude, ale taky ukázat i to, co nefunguje, abyste se tomu vyhli. Tak, výsledek z tohto workshopu, z té zpětné vazby bylo, jsme tyto nástroje, komunikační nástroje, rozdělili na skupinu standardních komunikačních nástrojů webové stránky obce. To mají v dnešní době v podstatě úplně všechny obce. Ale to je možné vnímat jako to úplně základní, úplné minimum, co ty obce v problematice odpadového hospodářství dělají. Následně distribuce letáku. Různé formy. Elektronické. Nebo mít to někde vyvěsené po obci. Nebo to distribuovali přímo do schránek jednotlivým obyvatelům. Zase, nelze určit jeden způsob, vhodné je tyto způsoby kombinovat. Ideálně na základě zpětné vazby z minulosti doptat se občan. Co si na tom, co si všimli, který způsob preferují a následně to replikovat v budoucnosti. Místní tisk, samozřejmě další způsob, jak komunikovat s obyvateli. Někde to je víc využívané, někde míň. A jak postupně můžete vidět, tady se postupně kumulují tyto nástroje. Takže není to zaměřené na jeden nástroj, na jeden způsob komunikace a snažit se využívat různé kanály, abyste díky tomu oslovili co nejširší populaci v rámci obcí. Nebo samozřejmě polepy na jednotlivých nádobách. To je právě to místo, kde vyhazujete ten odpad, kde třídíte. Tak i tam mít ty informace, co vlastně patří do té nádoby. Nebo ještě lépe, i co do té nádoby nepatří. Protože to v dnešní době taky může nastávat. Ono se to anglickým termínem nazývá wish cycling. Vy si myslíte, že to děláte správně, vy si myslíte, že jste to správně vytřídili, akorát v realitě to tak není. Na výsledek je, ne že pozitivní, ale výsledek je naopak negativní, do minusu. Protože místo toho, abyste navýšili to množství třídení, můžete klidně znečistit celou tu várku. A tím pádem ty náklady s tím spojené jsou ještě vyšší. Dále jsme identifikovali různé, nazvali jsme to inovativní komunikační nástroje, které spousta obcí využívá, ale řekl bych pro většinu obcí jsou něco, o čem ani nemusí vědět, nebo je nenapadlo, že to lze řešit takovým způsobem. A to je lokalizovaná mobilní aplikace. Že máte přímo v mobilu aplikaci, kde máte údaje o odpadovém hospodářství v té vaší obci. Personalizované. Takže přesně víte, jak s tím máte nakládat. Spolupráce se školami, sociální sítě, mnoho obcí a měst má vlastní sociální sítě, už je to Facebook, Instagram nebo YouTube. Další způsob, jak oslovit obyvatele. Jak jim ukázat praktické ukázky, videa, podobně. Místní média nebo organizace exkurzí do provozu, aby ti obyvatelé na vlastní oči viděli, jak to tam funguje a možná díky tomu si poopravili některé myšlenky nebo některé mýty, které můžou občas převládat. Nebo cílená zpětná vazba. Zase. Doorstepping, jak jsem říkal. Zase v České republice to není něco, co by bylo zatím zavedené, ale dle zahraničních zkušeností je to hodně funkční. Vy zjednodušeně díváte se lidem do popelnic a dáváte zpětnou vazbu, co v té popelnici mají. Dáte jim zeleného smajlíka, když to dělají správně, nebo oranžového, když jsou tam nějaké menší nedostatky, nebo červeného, když tam mají to, co by tam vůbec nemělo být. Případně kontaktní kampaně a akce jsou různé. Dny otvorených dveří na sběrném dvoru nebo ve spalovně a podobně. Tak, ve výsledku, co nám vyšlo, doporučení pro komunikaci, kombinovat nástroje, díky čemu oslovíte nejširší publikum. Prezentovat ty témata z různých úhlů. Dívat se na různé aspekty toho, jak funguje to odpadové hospodářství, jak to organizovat. Nespoléhat na to, že ti lidi se k těm informacím dostanou sami o sobě.
jako tady jsme specifická skupina, tady asi jo, ale když si vezmete vaši sousedy nebo vaše známé, tak věřím tomu, že spousta z nich nebude mít tendenci iniciativně hledat informace o odpadech. Takže zase musíte hledat způsoby, jak v podstatě jim to strčit pod nos. Jak to udělat pro ně, řeknu, zajímavé, ale dostatečně atraktivní, aby se to k ním ve výsledku dostalo. A taky, co dneska začíná být víc a víc populární, participativní přístup. Zapojit obyvatele do rozhodování o tom, jak bude nastavený systém odpadového hospodářství u nich v obci. Samozřejmě v rámci nějakých mezí. Nemůžete jim dát úplnou volnost, ale například rozhodnout se podle možností, jako ve který den tam bude probíhat svoz odpadu, nebo kde umístit ty nádoby, pokud na to jsou prostory a podobně. Zase a díky tomu ti obyvatelé budou do toho víc vtažení, budou to víc vnímat, jakože to je něco, na čem se spolu podíleli. A tím pádem bude větší šance, že budou do toho se vhodně zapojovat. Tak, tady ještě mám zmíněno několik výsledků. O workshopu už jsem se zmiňoval. Tvorba metodiky, kterou aktuálně dopracováváme. Abych to úplně na konci shrnul, zapojovat víc nástrojů, aby byl dosah těchto informací co největší. Kombinovat přístupy, nespoléhat na to, že lidi si to zjistí sami. Doslova jim to cpát pod nos. Využívat moderní technologie, či už jsou to mobilní aplikace, sociální sítě, různá nová média. Zase bombardovat ty lidi s těmi informacemi z různých stran, aby se to ve výsledku k ním nakonec skutečně dostalo. Aktivně zapojovat lidi, vytvořit způsoby, aby se ty lidi mohli do toho promluvit, aby to nějakým způsobem mohli ve výsledku ovlivnit. No a samozřejmě ty informace by měly být lokálně přizpůsobené. Ne obecné informace pro celou republiku, ale přesně jak to je u nás v obci. Tady máte místa na třídění, tady to máte tak dělat, tohle je správný, tohle je špatný přístup. Například i na základě toho, jakou máme svozovou společnost, protože to taky není jednotné v Česku. A na konci, to je citace jednoho ze starostů, který byl na tom workshopu, vysvětlovat, ukazovat, diskutovat a opakovat a opakovat a opakovat. Tak, děkuji za pozornost. Děkuji moc, to byl Michal Strup. My máme ještě minutku a využiju toho, protože máme ještě jednu, dokonce už dvě otázky. První otázka je na komunikační, a poprosím teda o stručné odpovědi, na komunikační nástroje je vhodné navázat ekonomickou motivaci občanů. Způsob, jak občany motivovat, je například promítnout náklady na odpadové hospodářství větší mírou na občany podle množství SKO? SKO, směsný komunální. Jo, děkuju. Tak. Ano, spousta obcí to využívá, že to mají individuálně navázané na to, která domácnost, kolik odpadu vyprodukuje, ale jsou obce, které od toho i upustili, protože tam jsou transakční náklady a ono, i výzkumy říkají, že pokud tam zavedete individuální finanční motivaci, tak se tím jako zavazujete do budoucna. Jako vás to může do budoucna stát neustále víc a víc prostředků. Ideální by bylo, kdyby to lidi dělali sami od sebe. No a ty jako v některých obcích to funguje, v některých obcích říkám, že od toho upustili, v některých obcích to ani nechtějí zavést, protože už předem v tom vidí problém. Ale nelze na to odpovědět, jak to dělat jednotně, co by všude fungovalo. Děkuji moc, to myslím si, že bude ještě dál k diskuzi. Určitě se tady objeví. Druhá otázka, když porovnáváte jednotlivé země, máte ověřeno, že jsou data počítána stejnou metodikou? Pokud členské země Evropské unie počítají každá jinou metodikou, jsou tato data neporovnatelná? Je to stejná metodika? Data z Eurostatu. Takže jsem si vědomý toho, že jako ty země nemají vždy úplně stejnou metodiku, ale jsou ty nejlepší data, které asi máme k dispozici. Ono, jestli se neplete, tak se to jako postupem zjednocuje ta metodika, ale nevím víc tomu, co dodat. Oficiální data, která jsou zveřejněna. A tuhleto otázku, myslím si, že brali jste ekonomickou motivaci občanů v úvahu, je trošku variace na to první. Asi se myslí ve vašem jako výzkumu, jestli vy jste brali tu ekonomickou motivaci jako položku?
Ano, je tam doporučení. Jedno z možností je zavést systém, kde jsou ty platby odvozené od individuálního chování domácností. Ale jako říkám, opatrně s tím, protože ty zkušenosti jsou různé a jako teoreticky to funguje krásně, ale v praxi se objevuje spousta problémů, některé i skryté, které není jednoduše vidět, ale jsou to.